A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Ivan Vodochodský. Vodochodský, můj dlouholetý kolega a přítel, který je herec, moderátor, kuchař, producent, no ani to asi všechno nevyjmenuju. To poslední je producent vlastně. Ano, poslední. Ale bohužel ne ten přes prachy, ale přes tu kreativitu. Kreativitu, no ale tak, abyste měli představu na Primě, ty hlavní seriály. Ano, tam. Naše krásné seriály, na které se rádi díváte, zaplať pánu a za to děkujeme. No. Takže to bylo třeba Ohnivý kůře, tím jsem začal, Modrej kód, Slunečná, Zoo, no. Které teď jako končí, ale já vám prozradím jenom mám, že úspěšný seriál nemůže nikdy skončit, že třeba neskončí, že jo? No čeká se, až bude prostě malinkou. A teď máme pro vás, pro fanšmekry, pro naše diváky, 22. října do éteru náš úplně nový seriál Kamarádi. Kamarádi. A ten je tak krásný. Věřím, když ho dělal ty. Ale abyste měli představu, Ivan je taky moderátor. Já jsem Ivana poznal tak, že když jsem byl kdysi na Primě s mojí maminkou v takovém pořadu, kde ukazovali matky, co mají syny, nebo o něčem takovým to bylo, tak. To moderoval. Ivan byl jeden z moderátorů, no, ještě s kolegy. To byla Prima jízda. No, jasně, tak jasně. Tam byl Ivan Vodochodský, zkušený moderátor, který to dělal denně. A já tam byl jenom jako takový pozvaný host na čtvrt hodiny s mojí maminkou. Že? No to si pamatuju, a to bylo výborný. A to byl živý přenos. To byl živý a dokonce přenos, jeden čas ta Prima jízda trvala, člověče. To se nějak vysílalo dopoledne, pak se to prodlužovalo. A vím, že bylo období, kdy se vysílala celý den, takže my byli celý den. Ano. A bylo to živý, jako naživý. Živý, ne, ale on to zvládal výborně. Pak jsme se potkali kdysi na Frekvenci 1, kde dělal unikátní pořad, že vařil v rádiu. Jo. Ale já jsem opravdu vařil. Ale on tam opravdu vařil, on tam měl kuchyň a já říkám, a proč to děláte v rádiu? Teď to nikdo nevidí. Nebo on mě říká, to ty lidi poznají, nebo proč to dělá v rádiu? No poznají, protože když předstíráš, že vaříš a že ochutnáváš, to bys musel být opravdu, já nevím, genius, abys to zahrál. Ale když to opravdu tam cítíš a jako ta slina ti tam jede, jako ono se to nedá zastavit, že jo? A teď o tom mluvíš, jak si dáš to masínečko, jak to krásně, no tak prostě to. No ale tohle se ozývalo v tom rádiu na chodbě, z jedných dveří šel takovej kouš jako z kuchyně a vozívali se tam tyhle jeho řeči, cítíte, jak ta vomáčička a tak dále, ale já jsem říkal, proč tady je sporák a pánve a všechno a to dělal Ivan, unikátní věc. Vařil v rádiu, kde to bylo jenom slyšet, to tenkrát nebyly ještě žádný videa. Nebylo nic. No a nedávno tady byl jeho syn, velmi talentovaný herec, který ho znáte taky, takže tobě dá se říct, se daří po všech stránkách. Já musím zaťukat, jak já říkám často, na to hovno, co umím, se mi daří výborně. Na to jo. Takže, pak si pamatuju, jak si v divadle Kalich, tam si hrál a zpíval v muzikálu. Ano, to bylo, vlastně všechno se mi takhle děje jako náhodou. To bylo to moderování, to bylo náhodou vlastně, že mi tenkrát volal Holas, Karel z Čechomaru, který byl ještě neznámý, jestli nechce vyrušovat v televizi. Já říkám, no klidně, vyrušu v hospodách, tak jo, můžu vyrušovat v televizi. Že? Tak jsem přišel na nějaký konkurs, jestli budu dělat rušiče, tak jsem rušil a byl z toho moderátor. Moderátor. To samé bylo s muzikálem, volal mi Richard Tesařík, jednou z nějakého flámu, říkal, hele, budeme obnovovat Krysaře, nechceš si zahrát s Mojdou Maďaričem, oni se vás tady furt pletou, že oba dva jste tlustý, jako nehezký. Ano. A já říkám, muzika, to jsem ještě neskoušel, tak proč ne? No a zkoušel jsem to a ono to šlo, že potom, no. No ne, tak a šlo to dobře. Pak se pamatuju, že jsem měl nějaký psychický problém, jak si dojížděl z toho Hradce pořád. Počkej, to jsem nemohl, to jsem měl úzkostný stavy a to se tenkrát ještě nevědělo, že se takhle jmenuje. Ano. Já byl vlastně průkopníkem tady. Ty jsi byl ty jsem přitáhl. Mě to trefilo, to si pamatuju, jak dneska to byl nějaký 95. rok. Ale ty jsi bydlel v Hradci v té době. A já bydlím furt v Hradci. On bydlí pořád v Hradci, ale v té době si na to zvykal, že bydlí v Hradci teprve. A do toho jezdil do Prahy a zvykal si na to, že jezdí z Hradce do Prahy. Vlakem. A to jsme měli my dva společně. Měli jsme tu, jak se to jmenovalo ta data, jak se to jmenovala ta kniha? Ty jsi taky jezdil vlakem přece, jak se to jmenovalo? Já miluju vlaky, ale nevím, čím se jmenuji. Taková ta knížka, nebylo to elektronický a tam ti vypisovali ty slevy. Jízdí řád, myslíš? Ne, slevy, to má taková slevová. A myslím, že máš už Alzheimera v nás předstihu. Na vlak, a to bylo výborný období, no. Jo, ale vím, že jsi z toho měl nějaký takovýhle. No z toho vlaku já měl z auta, měl jsem, tehdy mě chytli prostě stavy, kdy jsem umíral třikrát denně a všechno to bylo psychické a doktoři to nevěděli, to se tehdy neléčilo, ještě takový nevěděli.
věci, že jo. No a ty jsi to měl z toho, jak jsi takhle furt jezdil, z těch kolon nebo z čeho? No z toho a z práce a pak, když jsem vypnul, tak oni mi to pak bolet, tak vysvětloval, že ten mozek, když vypneš tu práci, tak on řekne, sakra, nemám co dělat, tak vytáhne ten šuplík s těma srágorama, že jo, a takhle to na tebe hodí, jo. No dneska jsou na to celý jako doktorský oddělení, na ty úzkostní stavy, na ty panické ataky, že jo. Ale před 25 rokama to nikdo neznal vůbec. Na mě koukal jako na hypochondra, že jo. Ne, no to je pravda, no. Jo, že jsi cimprlín. Jako. No, že jsem jako fajnovka taková. No, no. No ale tak teďko, a tohle to je teda jaksi doména Ivanova vařba jako taková. No, my jsme se nedávno shodou náhod, ani jsme nevěděli, že se tady potkáme, potkali před jedním řeznictvím v Uhlířských Janovicích a ono to vypadá, že Ivan objíždí řeznictví po celé republice, protože on má vynikající přehled vždycky, co kde je dobrý. To jsi měl vždycky. Ale, to, ale já ani tam nechci jet, ale já takhle jedu. A teď najednou cítím, jak mi ten volant takhle jako táhne z té dálnice. Dálnice Praha, nebo Hradec Praha, že to je rovný. A mě to najednou, a najednou koukám, že jsem člověče u těch Uhlířských Janů, nebo tam někde. A už stojím se tím zrdicím a říkám, tak já bych kousek tohohle, ježiš, a tohle to taky. A teď to vezmu všechno, ochutnávky, že jo. A teď vyjdu z toho řeznictví s tou taškou na rovnu a potkám, jak přijíždí Honza za tím s prázdnou taškou. To já tam jezdím na obědy, že jo. No, ale prosím tě, co jsi to přinesl? No a tak já jsem ti právě přinesl, to jsou všechno moje věce. To já takhle vyrábím, já vlastně takhle relaxuju, že vařím. No to vůbec takže, nechápu. Takže třeba teď mám, vždycky mám takový období, kdy mě baví něco nejvíc. Tak teď mám třeba pečící období, že peču chleby. Pozval jsem takovýho šílence bezvadného, který má databanku kvasů. On má tisíce kvasů, je to Belgičan, jo. A tady je... Počkej, kvas, ty, když no? Říkáš peču chleby, tak to znamená co? Že doma pečeš dva chleby, nebo co? No, že uděláš doma, jestli to těsto zaděláš s tím kvasem, necháš to prostě pěkně vykvasit. A jak dlouho to trvá, ten jeden chleba? Hele, to trvá, já když podle toho, jaký dělám kvašení, když chci rychlovku, tak je to den minimálně, když to, a když chci pomalý kvašení, tak je to 3 dny, to musí kvasit pomaličku, no, fermentovat v lednici, pak to opeču. Ale sežraný to je za chvilku, jako. No to, žraní no, umím, žraní no, umím. Takže to je chleba, to je pak chleba. Jsem ti nachystal, prosím tě, nachystal. Bramborajda. Je to si ale hodné. Je to pro tebe, protože vím, jaký máš ty kuchyní vztah, takže ano. Jenom odevřeš, vyklopíš, ohřeješ, zežereš. No to ohřívání je navíc. No to je navíc. To je, když chceš být Nobel, jako. Pak je tam houbovka, teď bylo hub, jako tak. No jo, houbovka, to je jo. Krásně. Pak je tam, prosím tě, vlastno nožně šlapané kysané zelí vodouchovic. To nevím, jestli je taková výhoda. Počkej, to je... To šlape paní Vodochodská, má je vypucovaný ty novinky. Tak to jestli je paní Vodochodská, to jsem měl napsat šlapáno no, mojí paní. To tam, to tady je, no. Moje paní šlape zelí no. Tady je. Vlastnonožně našlapané, ano. Ano. Pak jsou tady Vodouchovic kyselý houbičky. To je no. Krásné. To je taky prosím, to je úžasný, od tebe seš tak hodné. Pak je tady škvarkovka, to je na ten chleba, na máznou. Jo, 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 jo. Pak je tady... Guanciale, ano, brž, lalok sušenej, podívej se na tu krásnou, na ten řez, podívej jo, se, jak je to úplně to zakrojíš a tenoučkej plátek. Ne, já s tím umím, nebo? No, víš to jako, můžeš i na teplo, jo, na teplo je to dokonce lepší z toho rozvinného. Jo. Pak je tady vysušená klobáska. No, to je krásný. Krásná. A pozor. A to teď nesmí... A jak on to má i krásně tak popsaný, upravený no. Všechno. Takhle dělám. A počkej, to já takhle navařím, já většinou pátky vařím, Vodochodská jde chlastat někam a já vařím. A jo, ona pije, protože žije s tebou, pije, nebo no, proč pije? Má to holka těžký sebou, no. Ale 35 let jsme oslavili a vydržela, jako neskončila vlečet. Takže já si pátek vařím, udělám to těch skleniček a pak to rozdávám, jo? To je krásné. Já to prostě rozdávám kamarádům a tak. Ale pozor, teď mám tady věc, za to mě doma zbijou potom. Já jsem v loni poprvé v životě zavařoval okurky. A tak se mě povedli, že jsem je nikomu nechtěl dávat v rodině teda. Rozdával jsem kamarádům samozřejmě. Jo, takže jednou Dáša udělá nějakou pomazánku a já říkám, tam jsou okurky v tom. A ona no a já říkám, no doufám, že jsi tam nedala ty naše okurky do té pomazánky. Do pomazánky. No, a co bych tam asi měla dávat? Já říkám, no to je pro návštěvy, že jo? To je pro hosty. Takže já jsem na tajnou uzmluv letošní okurky. Prostě to seš ale to nesmí zlaté. Vidět, protože ani děti to nedostanou, tohleto. No, pak vystřihneme tohleto.
To je krásný. A tady poslední kousek ze sbírky, to je jamón iberico, neboli iberická šunka, to je nejlepší šunka na světě. To je, jak dělají ty Španělé, jo. No, takže to je, počkej, tak na tom jsem jako ujetej 2 roky. K 60. nám jsem dostal dárek kurz krájení jamónu iberico, cortadore iberico. Já jsem do Španělska a tam je to naučili tím nožem. Já to znám, tu šunku, to, no, počkej, takže no. to, ale neznám to odborně jako ty. No, takže cortadore jsem, řezač ty šunky. Jsem jako asi, jsi oficiální cortadore? No, jsem asi jediný v republice, kdo to takhle dělá. To se krásně takhle vyskládává, to se učí tam dlouho. Ale jíst to můžu normálně rovnou do huby. Moje rukou. Počkej, právě, a že to dělám kamarádům, tady máš návod krásný, že to máš kladu lednice a když to chceš konzumovat, tak to zaleješ celý v tom obale teplou vodou chviličku, aby ten tuk povolil, ten tuk. Pak to teprve rozstříneš a ty jako plátek po plátku necháš to jako tak jako na tom jazyku rozpustit a vychutat tu žaludovou krásnou. To je zajímavý, ty když mluvíš o žrádle, tak vypadáš jako náboženský fanatik. No, teď ono to. Tak já ti to vyskládám. Ne, ale je to teda obdivuhodný, Ivane, moc krát ti děkuju, to je opravdu na dílka, jak se patří. Hlídej to, protože já jsem takovou práci to uhlídat vzadu, jo. Ne, to neboj se, to brhli ty hyeny hned jako prostě. No, to oni, a to je taková ta rádoby zdvořilostní fráze, můžu malinko si ochutnat jenom a uřízne ti půlku klobásy. Ne, nikomu nic nedávej, prostě. Ivan se to doveze zky pěkně, jo. No, Ivan se to dovezu pěkně, ale no to ještě budu s tím dělat taky caviky doma. No tohle je vynikající. Protože to vyžaduje taky takový, ale je to zajímavý. Vlastně ti to závidím, že máš takový vztah k tomu vaření, protože tím pádem ti odpadá veškerá starost tím, co si dáš k jídlu, že jo? No to je pravda, no, to je pravda. A ještě to, že ti to dělá radost vařit pro druhý, to je obdivuhodný. Ale strašně, já pro sebe si ani nenamažu chleba, mě to jako nebaví pro sebe. No tak to smátám stejně. No, jo, jo. Já nemám tu druhou fázi pro ty druhý. Ale já mám takový tu... Vařím a už vidím, komu to dám, komu to rozdám. Ivan Vorochodský. Oni přijdou hosti, já to schovám. Schovaj to. Pak se vám někdo řekl, to bych rád ochutnal, a tak ještě krájet chleba, ale... To ne.